4 scénáře dalšího vývoje epidemie COVID-19. Podle epidemiologa Rastislava Maďara pravděpodobně na podzim nastane zhoršení. Podle něj začne stoupat reprodukční číslo, ale epidemie nezatíží nemocnice. Pak bude možné vývoj udržet měkkými opatřeními. Stále víc se taky diskutuje o nošení roušek místo respirátorů s ohledem na léto. Podle ministra zdravotnictví by byla optimální variantou chirurgická rouška, která je kvalitnější než látková. Je to, řekněme, vyšší míra ochrany, takže budeme zvažovat, proto já jsem říkal, že ještě to rozhodnutí v tuto chvíli nepadlo a budeme zvažovat veškeré možnosti. To, co platí obecně, je, že z mého pohledu by ta ochrana dýchací cest zachována býti měla i po 1.7. v těch prostorech, jako je městská hromadná doprava nebo nákupní centra a podobně. Jestli to budou roušky chirurgické nebo respirátory, uvidíme. Znovu říkám, ukazuje se podle nějakých studií, že ty chirurgické roušky mají poměrně vysokou míru ochrany, že ten rozdíl zase není tak zásadní. Takže budeme zvažovat všechna pro a proti a nastavíme to tak, abychom i reagovali právě na vývoj té situace, případné mutace. Samozřejmě pokud by tady byl potvrzený výskyt nějaké velmi nakažlivé mutace, tak pak můžeme případně ta opatření zpřísnit, nasadit znovu plošně třeba respirátory. To určitě možné je a budeme toto vyhodnocovat a sledovat. Pojďme k výhledu na léto obecně. Za současného vývoje epidemické křivky jste proto, aby ta současná nastavení zůstala stejná, případně aby se během léta rozvolňovala? Tak ten vývoj zatím je stále lepší než třeba v tom předchozím období. Skutečně zlepšujeme se v té incidenci celkové. To je nespochybnitelný fakt. Jsou některé okresy, kde ta situace je zhoršená. Tady budeme zvažovat třeba ponechání právě roušek ve školách nebo na pracovištích, ale jinak skutečně si myslím, že je na místě nějaké případné další rozvolnění. Ono bude postupné, bude se týkat třeba hromadných akcí, navyšování počtu osob. Určitě nechceme jít nějakou zásadní změnou. Myslím si, že by to mělo být zkrátka nějaké postupné. Zaznamenal jsem nějaké různé otevřené dopisy zástupců kulturní obce a tak dále, ale musíme si uvědomit, že by samozřejmě chtěli, aby to rozvolnění bylo mnohem masivnější, ale já si myslím, že si musíme uvědomit, že zkrátka není to za námi ta pandemie, ty rizika tady jsou a myslím si, že musíme být spíše opatrnější, než nějak zásadně benevolentní. Ano, nechceme společnost svazovat, pokud to není nezbytně nutné, ale to rozvolnění musí probíhat postupně. To znamená, v zásadě teď už se bavíme skutečně jenom o těch režimových opatřeních, že budeme třeba navyšovat počty osob na hromadných akcích, na kulturních akcích. To možné je, ale znovu říkám, nemůže to být nějaký skokový nárůst z 2000 na 20 000. Počítáte s tím, že ta opatření by byla lokálně daná po regionech, protože i vy sám jste zmínil, že ta situace v některých regionech, konkrétně jde například o Česko-Krumlovsko nebo o Klatovsko, je poněkud horší. ÚZIS mluví dokonce o tom, že to má jakýsi prorůstový charakter. To znamená, bude to v gesci primárně krajských hygienických stanic, nebo vy počítáte s nějakým doporučením v momentě, kdyby se tam ta situace opravdu zhoršila? Bezesporu si myslím, že je na místě to řešit regionálně už v této situaci. Jestli to bude ze strany krajských hygienických stanic nebo třeba ministerstva zdravotnictví, které vydefinuje ty okresy nebo kraje, kde budou třeba nějaká zpřísněná opatření, co jsme třeba teď udělali, kdy jsme uvolnili roušky ve školách a na pracovištích v krajích, kde to možné je, v těch, kde to možné není, tak zatím nikoliv, což ještě budeme revidovat, tak to uvidíme, ale obecně samozřejmě ten princip vyšší regionality v rámci těch opatření si myslím, že je na místě. Je pravdou, že v některých regionech, zejména tedy okresech, zatím nevidíme tak zásadní pokles, jak bychom si možná přáli. Je to také o tom posílat ty vzorky k testování na případný výskyt mutací. To je něco, co nesporně je zásadní pro to další období, jestli skutečně třeba tyto situace, kdy neklesají počty případů, kdy tam máme třeba hlášeny případy, kdy jsou nakaženi lidé po vakcinaci, nebo je tam nějaká reinfekce. To mohou být
ty rizikové případy třeba nějakých mutací, které se i potvrzují. Otázka je pak jejich rozšíření. Takže my chceme, a teď dnes jsme to řešili, aby vlastně tyto vzorky byly posílány na vyšetření na mutace. Máme proto i nově nastavenou úhradu z veřejného zdravotního pojištění, která by měla nastoupit od 1.7. Zdravotní pojišťovny to takto budou hradit. A podle toho pak budeme vyhodnocovat tu situaci. Pokud někde se ukáže, že skutečně výskyt těch mutací je nějaký výraznější, tak pak je na místě třeba regionálně to opatření zpřísnit. Říkáte regionálně zpřísnit, dovedete si během léta představit i taková krajní extrémní řešení, jako je uzavírání okresů? V tuto chvíli myslím, že není asi nutné strašit. Já nepředpokládám, že by to bylo až takto zásadní. Myslím si, že k tomu to dojde, ale spíše jde o ta režimová opatření, o nastavení právě třeba povinnosti nošení respirátorů nebo omezení třeba hromadných akcí nebo něco podobného. To si představit dokážu a může to nastat, ale že bychom uzavírali okresy, to by skutečně ta situace musela být výrazně horší. I v těch nejhorších dnes okresech, tak stále jsme na tom mnohem lépe, než jsme byli v době, kdy jsme okresy uzavírali. Pojďme k dnes spuštěné registraci k očkování samoplátců, to znamená například i cizinců s dlouhodobějším pobytem. Jaké máte zatím informace k tomu, jak je to logisticky zařízeno? Zajímá mě například třeba, kolik lidí anglicky mluvících bude k dispozici na těch daných centrech, kam budou moci chodit samoplátci a tedy i cizinci případně. Cizinci se registrují, zatím skutečně to není tak, že by se očkovali, v tuto chvíli se registrují, ale máme smlouvy s těmi jednotlivými místy, jsou to hlavně naše přímo řízené organizace, myslím si, že budou schopni to zvládnout, ono zase to není úplně nic tak zásadně složitého, ty cizinci dostanou stejné informace, jako dostávají čeští nebo lidé hovořící česky ve svém jazyce, tak aby vlastně se zjistilo třeba, jestli nemají nějaké kontraindikace pro očkování, takže toto bude fungovat. A pokud jde o nějakou komunikaci, tak si myslím, že ta by měla být zajištěna. Ono těch lidí zase není tak velké množství, uvidíme samozřejmě, jaký bude reálný zájem, ale aktuálně máme registrováno asi 7,5 tisíce lidí, možná se to trošku posunulo, takže myslím, že se to dá zvládnout, že logisticky by to neměl být nějaký zásadní problém. My máme informaci, přiznám se, neuvěřil jsem si to, sdělala mi to kolegyně, ale že stránky s pokyny v angličtině byly vlastně zveřejněny až dneska. Nabízí se otázka, jestli to není trochu pozdě v den, kdy se začne registrovat. Já bych neřekl, že to je pozdě. Ono, jedna věc je, co jsou vlastně ty registrační stránky. Tam asi nemělo smysl dělat tu anglickou mutaci dříve, než jsme viděli, kdy budeme schopni ty lidi registrovat. Ale jinak ten návod k registraci, ten už byl zveřejněn v angličtině před delší dobou. Takže tam ta možnost byla, ale pokud jde o ty samotné registrační stránky, tak ty se zveřejnily v angličtině v době registrace. Ale já myslím, že jsme dali jasně avizo, kdy k té registraci dojde a já tam nějaký zásadní problém nevidím, nemáme ho hlášen ani, že by zkrátka si měl nějaký problém s registrací, takže já si myslím, že to funguje i na těch datech je vidět, že se registrují v řádu tisíců, takže zatím si myslím, že ten problém v tuto chvíli není. Bavíme se o lidech, kteří samozřejmě nejsou zahrnuti v systému veřejného zdravotního pojištění, to znamená, budou si platit. Ta cena zastropovaná 810 korun, tuším. Budete s tím nějak hýbat třeba v závislosti na zájmu? V tuto chvíli nikoliv, ta cena je nějak nakalkulovaná na cenu vakcíny, cenu toho výkonu, takže tady si myslím, že ta cena je maximálně těch 810 korun a je adekvátní. Jsou to samopláci, oni někdy mají i komerční pojištění, takže je možné, že některé pojišťovny, které pojišťují tedy tím komerčním pojištěním, tak toto také za ně budou hradit. Takže ani nemáme vlastně v tomto směru nějakou zpětnou vazbu, že by ta cena byla pro tyto osoby nějak zásadní problém, proč by se třeba nechtěli nechat registrovat. Všem poslední téma, pár otázek, pane ministře, pojďme k hrazení PCR testů pojišťovnami. Teď probíhá jednání vlastně i s laboratoři, které tvrdí, že ta současná cena je pro ně jaksi hraniční. Zvažuje ministerstvo zdravotnictví, že ty ceny upraví, že je navýší?
tuto chvíli nikoliv. Tam ta debata nějaká se vedla, na druhou stranu vidíme, že on, i ty laboratoře, které původně říkali, že se nepřipojí, tak se nakonec začaly připojovat. Já si myslím, že ta cena je adekvátní. Myslím si, že odpovídá těm nákladům, tak jak jsme třeba zjišťovali od našich přímo rozdělených nemocnic. Já chápu, že to už možná není tak lukrativní, jak to bylo. Ono, ta původní cena byla úplně velmi vysoká, pak se postupně snižovala a odpovídá to skutečně nějakému reálnému stavu. Ano, už to, znovu říkám, není možná tak lukrativní pro ty soukromé subjekty, ale stále si myslíme, že a jsme přesvědčeni o tom i na základě toho, že ty laboratoře se nakonec k tomu systému připojili, drtivá většina z nich, že se to za tu cenu dá ten test absolvovat, respektive poskytnout. Některé laboratoře tu pro ně svízelnou situaci řeší takzvaným půlováním, ale tvrdí, že samozřejmě to je i za cenu jistého snížení kvality. Pro vás obecně je půlování adekvátní metodou, spolehlivou? U toho preventivního testování z našeho pohledu to je metoda, která je adekvátní. Pokud jde o diagnostické testování, to znamená, že člověk je skutečně indikován k vyšetření ze strany krajské hygienické stanice nebo lékaře, tak tam to není takto. Tam chceme, aby vlastně byl ten vzorek vyšetřován individuálně, ale u těch to preventivního testování, kde to jsou nějaké vlastně hromadné testování, tak tam z našeho pohledu to je adekvátní metoda. My jsme k tomu zveřejnili určitou metodiku laboratorní skupina ministerstva zdravotní, ze které se dá vycházet. Faktem je, že ty laboratoře, které vlastně touto metodou postupují, tak ty náklady mají ještě výrazně nižší. Takže myslím si, že je to nějaká alternativa, ale skutečně u toho preventivního testování, ale nikoli u toho diagnostického, tam musí být zachovány standardy vyšší, to znamená skutečně individuální vyšetřování každého vzorku. Já už jenom stručně, poslední otázka. V současnosti testování PCR testy, ta kapacita je dostačující i vzhledem k létu a k možným dovoleným lidí a tak dále. Plánujete ji navýšit, nebo ta současná situace je podle vás adekvátně dostačující i vzhledem k těm letním měsícům? Z našeho pohledu zatím ta kapacita je dostačující, že termíny jsou, když se člověk podívá do systému rezervatik, tak tam skutečně termín najde bez větších problémů. A ono také je třeba si uvědomit, že ten zájem bude klesat logicky, protože lidé, kteří jsou očkováni, tak už se testovat nemusí. To znamená, že čím více lidí bude očkovaných, i třeba první dávkou, tak tím méně lidí bude potřebovat test. Takže v tomto směru i třeba zavedení COVID pasů v rámci cestování po Evropě, pokud člověk bude očkován, tak už vlastně test potřebovat vůbec nebude. Takže já myslím, že ono přirozeně, ta potřeba se nechat testovat a tím pádem i ty kapacity potřebné budou v čase klesat.